Ale říkám to. Na druhé straně tady Bruslavské dráhy, bylo by to skvělé. A stejně tak, pokud někdo kajtujete a nejdete do závodu a váš kajt leží někde v okolí té červené boje, prosím, zbalte si ho nebo si ho přeneste na druhou stranu Lipna tady za tu Bruslavskou dráhu. Všechny ostatní soutěžící, ty, kteří jdou do závodu, prosím, pojďte na technickou rozpravu mezi slide a kicker teď, hned. Dík. Tak jo, vypadá to, že jo. Hele, je nás asi nějakých 22, pojedeme lyže i snowboardiáci dohromady, my to pak rozstřelíme podle čísel, jo, nebudeme to zdržovat, buďte rádi, že fouká. Hol do toho cíle nedojedeš jako první prostě. Chci vás poprosit, děláme to pro prdel, ne proto, abyste se někde zrakvili, tak prosím, dodržujte aspoň to, že když někoho zezadu sjíždíte, tak ten váš kajt by měl být od těch 45 stupňů nahoru, naopak když vidíte, že někdo se zezadu k vám blíží, tak by ten váš kajt měl od 45 stupňů být dolů. Nebudu to nějak zvlášť hrotit, že bychom někoho diskvalifikovali nebo tak, fakt to beru, že se tady pro si to užili a ne, že se tady budeme nějak být, nicméně tím nechci snižovat vaše sportovní nasazení. Tak, nejdůležitější asi je start a cíl. Start je modrá. Dobrý, dobrý. Dobrý. Tak start je modrá čára, která je někde okolo toho flysurfera, co tamhle leží. Když se tam přiblíží, tak ji určitě všichni uvidíte. Před startem byste ji nikdo neměl přejet. Dám 5 minut před startem, bude jedna siréna, pak 3 minuty dám před startem, 2 sirény, pak až minuta a to už budu odpočítávat. A rovnou start, zařvu do toho start a pustím sirénu. Minuta 30 a pak bude vteřině, jo? Okay. Tak řeknu minuta, pak 30 a pak už budu odpočítávat. Ty vole! Tam je čára, Filipe! Takže oni jezdí vedou tamhle asi podle mě. Tamhle má dvojství, okolo tamhle dvojství a potom tamhle do toho. Šťastlivec si odnese tu desku domů. Takže výrobce těchto boardů přímo Martin proti Tomexovi.
vítěz Snowboard Race. Hoši, takže spouštíme časomíru, jak jsme na tom? Hoši, časomíra, time. 3, 2, 1, go! Ano, a Martin se do toho pouští větší verbou, dává ty nejtěžší triky. Ano. Tohle určitě si zkuste zapamatovat. Martine, ty jsi měl vypadit až ve finále, ty jo, úžasný, to tady předvádíš. Naprostá rovnováha, kež by to tak bylo i ve vztahu. Úžasné, úžasné. Zlepšíme se. Dneska to byla sranda, to komentář samozřejmě. Tak, teď já se zaměřím na Tomexa. Tomex, tak zkus něco předvést. Ano. Hoši, kdo strčí teď? To tady válcuje. Takže už se nám vteřinky chýlí ke konci. A jak jsme na tom časem? Posledních 10 sekund, takže hoši vypalte, co umíte a vidí to. Takže děkuji pánům a začneme hlasovat. Takže hodně odvedená práce, žádné prostě zkoušky a pády, to prostě sice může zapůsobit, ale pokud to budete opakovat 100krát, tak samozřejmě cítíte. Takže hoši na plác a teď to tady odpálíme. Poslední kolo, 3, 2, 1, teď. A to byl slide. Ano. První 180, 304, to byla 180, to už ani nevím. Lukáš má trošku navrženou váhu, tráví víc času na bordu. Ano, pěkné. Míra se určitě nenechá zamapit a dá nějaký grebík. Ano, ano. To si myslím, že bylo zatím nejvíce. Lukáš oběma rukama, dotkl se bordu. Ano, máme tu ostříhání nechtu na levé ruce. Ano, Lukáš tady předvádí. Ano, ano. Tohle si myslím, že bylo takový nejvíc vůbec tohle turnaji. Poslední minuta do konce. A hoši, tak teďka vybaláte fakt triky, které jsou bodované. Téměř. Dobré. Ta nervozita tady je opravdu velká. Nevím, čím to je, jestli je to vnitřní boj o pozici jedničky v harakiri. Jeden bude zřejmě muset opustit harakiri. Vypadá to tak. Ano, to bylo velmi pěkný. Hoši, můžete být inovativní, můžete vzít pivo do ruky, chtít u toho, stavovat si kaťata, cokoliv. To bylo naprosto famózní. Tady určitě to bylo politické sbírání bodů. Míro, ty se ke všem stavíš zády, víš to? Takže máme poslední vteřiny finito. Děkujeme Lukášovi a Mírovi. Prosím tě. Takže bojujeme teda o tenhle insurboard a bude tam i cena útěchy, takže rozhodně neodejdete s prázdnou holky. Takže 1, 2, 3 a jdeme v klidu. Ježišmarja, ale... Takže jo, takže děkujeme.
děkujeme vám, holky oběma. Takže já teda bych poprosil Martina a firmu Insulbor Volbor, aby předala hlavní cenu. Takže slečnost... Ahoj. A pojď taky za námi, pojďte obě. A cenu útěchy, pojď za námi taky, na chvíli jenom. Předáme. A cenu útěchy hnedka donesu, takže to bude. Takže jenom pro foto, společné foto. Holky, děkujeme a ještě se zastavím. Tak jo.